Dobrý den, dámy a pánové, dnes budeme hlasovat v závěrečném hlasování o zákonu o veřejných zakázkách. V tom minulém týdnu byla mediální pozornost soustředěná na pozměňující návrh pana poslance Plíška. Ten návrh zákona obsahuje daleko mnoho jiných ustanovení, které můžeme směle napsat systémově, nazvat systémově korupčními. A ten zákon, bude-li v této podobě přijat, tak vrací systém veřejných zakázek hluboko do 90. let, do neprůhledné a netransparentní sféry. Je naprosto vyloučené, že by ho klub TOP 09 podpořil, ne proto, že nebyl přijat pozměňující návrh pana poslance Plíška, ale proto, že to je typicky prokorupční, nikoliv protikorupční norma. Já poprosím své kolegy, aby toto tvrzení podpořili jasnými argumenty. Děkuji. Takže přijde pěkné ráno, já tady zmíním některé věci, které v tom zákoně jsou obsaženy a které umožní vládě více ještě rozhazovat veřejné peníze a daňových poplatníků. A zvýšily se v tomto zákoně některé limity. Já uvedu například stavební práce, kde se zvýšil limit z 1 na 6 milionů, u služeb je to z 1 na 2 miliony a co považujeme za skandální, zvýšily se možné vícepráce z 20 až na 50% ceny zakázky, čili tady jasně vidíme možnost více utrácet peníze daňových poplatníků, a to bez účinné kontroly. Já bych ještě, když mám slovo, zmínil, že současná vláda v takzvaném jednacím řízení bez uveřejnění, to znamená při udělení zakázky z ruky přímo konkrétní firmě, bez toho, aby se konala veřejná zakázka, bez toho, že by se zúčastnilo více firem soutěže, tak rozdala již za ty dva roky ve funkci 55 miliard korun. Opakuji, 55 miliard korun tato vláda rozdala napřímo z ruky v jednacím řízení bez uveřejnění konkrétní vždy jedné firmě, bez toho, že by se konala soutěž. Já tady dodávám, že je to vyšší částka než zakázky, které v tomto institutu jednacího řízení bez uveřejnění přidělila vláda Petra Nečase za celé své volební období. Nerozumím tomu, že různé protikorupční organizace pro transparenci ve veřejné správě a v oblasti veřejných zakázek nebijí na poplach, že tento zákon je tímto vlastně obcházen a nový zákon v tomto žádnou změnu nepřináší a umožní této vládě nadále mrhat prostředky daňových poplatníků a nehorázně utrácet veřejné prostředky. Děkuji za pozornost. Děkuji. V roce 2012 přijala Nečasova vláda takzvanou transparentní novelu. V ní byly sníženy limity pro podlimitní veřejné zakázky, byly sníženy limity pro jednací řízení bez uveřejnění, byly prodlouženy lhůty tak, aby bylo možno podávat kvalitní nabídky. A výsledek byl ten, že cena prací průměrně klesla až o čtvrtinu. Teď vláda jde úplně opačným směrem. Zvyšuje limity, zvyšuje je dokonce v některých případech i šestinásobně, to u stavebních prací oproti té transparentní novele z roku 2012. Stejně tak u služeb na dvojnásobek, u zakázek, u kterých je možné použít zjednodušené podlimitní řízení, kde jsou kratší lhůty a složitější pro kohokoliv podat nabídku, tak zvyšuje dokonce z 10 milionů na 50 milionů takové práce. Tato vláda přesouvá do šedé zóny celou polovinu veřejných útrat. Je to 300 miliard korun, na které nebude vidět. Na jedné straně nutí každého podnikajícího daňového poplatníka, aby si koupil za vlastní krabičku, která bude kontrolovat pohyb každé jeho koruny, tak aby stát mohl vybírat daně. Mluvím o elektronické evidenci tržeb. Na druhé straně, když stát, vláda, tyto peníze vybere, tak celé miliardy bude utrácet, aniž by na ně vůbec bylo možné dohlédnout. A to z mého pohledu je pokrytecké, nepřijatelné a jestli byl kdy větší důkaz arogance moci, tak já si ho tedy nepamatuji.